Ahoj, ahoj přátelé, hezký dobrý den, o mikrofonu vás zdraví Balonek a já vás vítám u dalšího pokračování experimentálních videí, který mi vlastně nějakým způsobem poslední dobou napadlo a je to, jak moc ovlivňuje jízdní styl, a, nebo jízdní styl spíš, jak moc ovlivňuje úhel rotace volantu čas na kolo a spotřebu pneumatik. Eee, nějakým způsobem mnozí z vás víte, že co třeba jezdíte e, projekty a to a různý závodní ostatní hry, že většina her konkrétně třeba právě to konkrétně projekty, konkrétně třeba Race Room, si dokáže vlastně přepočítávat e, úhel rotace volantu, pro ty, co z vás to ta nevidí, tak každý volant nějakým způsobem má úhel rotace, Třeba tady přede mnou těch 500 má 1080 stupňů. a každá z těch her umí přepočítávat podle toho, s jakým autem jedete, tak umí přepočítávat ten rozsah na 1 k 1. Samozřejmě pak jsou i hry, které to v úhozovkách neumějí, což je třeba detaily. tam si stahujete třeba na 220 stupňů, 240 plus minus, jak co komu vyhovuje. Pak tady máme třeba F1, ty si nastavují třeba 360 stupňů, tak aby to jakoby odpovídalo jednak jedné vůči hře. Mým úkolem dneska, který mě napadl, je, je právě zjistit, jak moc ovlivňuje zrychlení nebo zpomalení času to, když v uhozovkách nepůjdete s úhlem rotace na jednak jedné, který vlastně v uhozovkách má v reálu to dané auto, protože jak jsem řekl, Asseto projekty Race Raceroom přepočítává podle daného auta, aby to vycházelo v reálu, jaký to auto má rozsah. Takže jakým způsobem jak to budu dělat, eh, budu to testovat na RaceRoomu, který vám na Race Roomu, se na asetu, který má poměrně podrobný náhled na, eh, na spotřebu pneumatik a samozřejmě i na časy jednotlivé. Eh, budu jezdit pět kol pět kol na jedním trati s jednýma podmínkama pořád stejně. bude jezdit na takzvaný rozsah 1 k 1, to znamená, jak vidíte tady před sebou, mám nastavení 1080 a v Assetto korza, mi to přepočte na jednak 1 jední 1 podle toho, jakým autem pojedu. Jakmile mám do těch pět kol, udělám si výsledky toho nejrychlejšího průměrného kola, tak jako jsme to dělali v těch minulých dílech. Uděláme si screen z potřeby Promatic, samozřejmě utnu to hned za cílovou čárou toho pátého kola. No a potom si přepnu na nižší rozsah, dejme tomu nějakých třeba 700 stupňů a s tím samým autem na stejné podmínky to odjedu znova a porovnáme si ty potom ty časy a výsledky. Takže držte palce, jdem to zkusit sám, jsem zvědavý, jak to dopadne a uvidíme se na konci výsledku. Tak ahoj přátelé, já vás vítám zpátky, jdeme si vyhodnotit výsledky dnešního experimentu a to porovnání jednotlivých úhlů rotace volantů vůči realitě, v a vůči realitě, ale vůči reálnému úhlu rotace ve hře, tak jako to programátoři nastavili u toho daného auta, tak jako má. Takže zopakujeme si to, jel jsem tedy první část na eh, takzvaný úhel rotace 1 k 1, měl jsem nastavených 3080 stupňů, ve hře 1080 stupňů, a tím pádem se mi přepočítal vlastně ten úhel rotace podle toho, jak v reálu to auto má ten úhel rotace, takzvaně jednak jedné, tak jak otočím ve hře, ve hře kecam, tak jak otočím tady na volantu, tak se to otočí jednak jedné ve hře. Odjel jsem, pět kol, jsem slíbil, potom jsem přepl na 640 stupňů, máte to je vždycky nadepsané, takže 1080 640, 640 stupňů, tím pádem úhel rotačce je mnohem, mnohem menší, e, nejde to už vůči hře jednak k jedné, je to samozřejmě vodostitlivější, protože ve hře samozřejmě nastavl, nastavení zůstalo na 1080 a tím pádem, když jsem ve Windowsech nastavil 640, je ten volant potom mnohem, mnohem citlivější, protože ta hra si pořád myslí, že máte 1080, ale máte ve skutečnosti 640. Tím pádem už volant nejde fyzicky se hrou a s tím jednak jedné. Máte to řízení mnohem citlivější a mnohem méně otáčíte volantem, co jste možná asi viděli na tom porovnávacím videu, že jsem nemusel tolik nějakým způsobem točit. Tak, mám tady tedy porovnání jednotlivých, jednotlivých časů. A mám tady, mám tady porovnání vlastně i nejrychlejších kol a průměrnýho kola potom celkově. Takže po levé straně pojďme si to projít. 1080 stupňů eliminoval jsem zase to nejpomalejší ostré kolo. Nepočítám ty první kola, vidíte, to jsou 1,52 něco, to jsou nájezdový kola, které jsou vlastně neměřený. E, eliminoval jsem potom ty nejpomalejší časy, což je tady u 1080 stupňů 1,35439 a u 640 stupňů je to nějakých 1, 30, 3, 740, Takže tyhle dva časy jsem eliminoval tak, aby vlastně to bylo takzvaně nejčistší a počítal jsem vlastně čtyři nejrychlejší kola od každého úhlu rotace. Takže po levé straně nejrychlejší kolo na 1080 stupňů, což je teda jednak k jedné se hrou 1.33.146 a vidíte diametrální rozdíl u 640 stupňů, což tu už teda není vlastně jednak k jedné, 132 614. takže skoro o 60 nejrychlejší čas. Samozřejmě může to být nějakým způsobem náhodou. Takže my se spíš pojďme podívat na průměrné časy vlastně v součtu všech těch čtyřech kol měřených, aby jsme si udělali nějakým způsobem větší obrázek. Takže Já jsem to tady spočetl a máte to tady před sebou. Takže 1080 stupňů průměrný čas těch čtyřech nejrychlejších kol na 33281 a 640, 640 stupňů 133013. Takže dá se říct skoro o... 250 tisícin rychlejší, rychlejší, průměrný kolo na menší úhel rotace. Eh, radši bych chtěl tady zdůraznit jednu zásadní a důležitou věc. Pouze je to subjektivní, subjektivní test, eh, je všitý mě na míru, každý to může mít úplně jinak. Je to spíš taková ukázka pro vás, kteří jste to třeba nikdy neřešili a třeba impuls pro to si to vyzkoušet sami. Takže neberte tyto čísla nějakým způsobem jako závazná. Samozřejmě někdo to může mít úplně jinak. Je to prostě jenom zajímavost. Zajímavost pro vás a třeba impuls pro to si to vyzkoušet. Takže vidíte, že o necelé tři desetiny rychlejší kolona, menší úhel rotace. Nejlepší kolo, teda, nebo nejrychlejší, jak už jsem řekl, z těch dvou úhlů dotace bylo nastavených, tak bylo na 660 stupňů, což bylo teda 1.32.614, což bylo o nějakých 60 nejrychlejší kolo oproti 1080. Ještě než přistoupíme tedy ke gubám, tak vám řeknu zase ty svoje jakoby subjektivní pocity, takový ty, ne statistický, ale ty pocitový. 1080 stupňů versus 640 stupňů, samozřejmě ten menší úhel si můžete nastavit jakýkoliv chcete, tak těch 640 stupňů se pocitově e, řídí mnohem, já tomu říkám, víc na vážkách. To auto je mnohem víc neklidnější, protože ten úhel rotace je samozřejmě menší, e, Líp se samozřejmě vybírají zatáčky, nebo nemusíte prostě do, víc, je to samozřejmě znát ve vracečkách, nebo v pravotočivých, nebo 90 stupňových zatáčkách, u nějakých dlouhých, táhlejch zatáček bych řekl, že spíše lepších 1080, když to jde jednak jedný, protože nemáte, nemáte tendenci pořád tak, tak jako korigovat tím volantem, ale u těch vracecích zatáček, nebo 180 stupňů, je těch 640 stupňů, nebo prostě menší úhel rotace, než jednak jedné mnohem, mnohem jakoby příjemnější, nebo příjemnější, prostě jednoduší na ovládání, nemusíte prostě tolik kroutit volantem. Ale zase na druhou stranu, ten menší úhel než jedna k jedné vůči hře, má tendenci toho, že musíte mnohem víc korigovat. Ale zase zároveň ta korig, to korigování toho třeba přetáčivého smyku je mnohem jednoduší. Prostě vy mnohem rychleji zareagujete na to, když se vám o to zase mě přetáčet, protože vy povotočíte a ty kola samozřejmě jdou mnohem rychleji do protirejdu. Máte je podle mě jednodušší tendenci vybrat ten smyk. Takže je to takový takový zvláštní, že vy máte teoreticky na ten menší úhel volantu nebo rotace. Se vám jednoduše vybírají ty ostrý zatáčky, ale zároveň jednoduše se dostanete do smyku. Ale zase zároveň jednoduše ten z zpátky vyberete. Takže prostě eh, lehčeji se to možná řídí v těle těch těžkých zatáčkách, těch ostrej a ale zároveň prostě jste takový, nebo aspoň já jsem byl takový jako neklidnější, protože jsem měl pořád pocit, že jsem to měl pocit korigovat. Nebo že jsem to musel pořád nějakým způsobem korigovat. V takových těch rychlejších zatáčkách, říkám těch podlouhlejších, tam bych řekl, že pro mě je nějakým způsobem lepší 1080, ale takhle spíš jako obecně bych já se pořád považuji za člověka, který spíš bude radši jezdit jednak jedný, což znamená tady v tom případě teda 1080 stupňů. I když vidíte, že jsem tady zajížděl pomalejší časy, tak prostě ve výsledku jsem se jakoby na to nemusel až tak soustředit, nemusel jsem pořád podkorigovávat, nemusel jsem dávat kontra, takže i když jsem jezdil pomalejší časy, tak uh, bych řekl, že jsem jezdil takový, jako, takový čistější jízdy. Když to při tom menším úhlu rotace, sice jsem zažil rychlejší kola, ale pořád jsem měl tendenci prostě Podkorigovávat v těch ostrých zatáčkách nebo v horizontových zatáčkách. E, jsem se jednoduše dostával do smyku a musel jsem to vybírat. Je to, je to prostě všechno subjektivní pocit, musíte si udělat názor svůj vlastní, určitě si to doporučuji, vyzkoušejte si to. E, rozhodně bych těma tím videem nechtěl poukazovat na to, že je to rotace, měnění úhlu rotace vůči hře je nějakým způsobem e, čítování. Myšleno, myšleno, pokud ve hře necháte vlastně plný rozsah a ve se snížíte rozsah na menší, tím pádem vlastně by ta hra to nerozpozná a vy máte mnohem menší nebo mnohem větší citlivost a nemusíte tolik otáčet volantem. Říkám, nechci říkat, že by to nějakým způsobem čítování, jdete sice proti jakoby hře, ale samozřejmě v reálu asi se nějakým způsobem v autě taky dá nastavit úhel rotace tak, jak vyhovuje řidičovi, nebo citlivost <kly> a je to prostě jenom o jízdním pocitu ale prostě vidíte, že na ten menší úhel rotace se mi podařilo zajíždět teda rychlejší kola průměrně tedy o skoro tři desetiny vteřiny a zajel jsem také nejrychlejší kolo Poslední věc, kterou bych vám tedy nějakým způsobem dlužil a chtěl bych to dneska tady uzavřel tak je porovnání ops, kam mi to zmizelo kam mi to zmizelo no nevadí, tak já se to tady musím tady to mám tady to mám je porovnání porovnání stavu pneumatik po těch oditých pěti kolech nebo šesti s tím nájezdovým, takže vidíte, že že nájezdové nájezdové kola jsou vlastně stejná šestkou. Teplota pneumatik prakticky dá se říct stejná. Skrýnoval jsem to hned za čí, za cílovou čarou. No a pokud se na to podíváte, tak k mému překvapení vlastně i když zmenšíte úhel rotace vůči hře, že to není jednak jedné versus teda jednak jedné, tak se nějakým způsobem, konkrétně teda aspoň v to Corsa, zásadně neníčí víc pneumatiky, když jedete na menší úhel rotace. Já jsem měl takovým způsobem dojem, že když se jezdí menší úhel rotace, ne teda jedna k jedné, tak ty pneumatiky dostávají více, více na frak, ale asi to nebudeme žádným způsobem jako diametrální rozdíl, i když vidíte, že trošku rozdíl tady je, tady vlastně je stav pneumatik Vůči kolům, kdybyste jezdili dál a dál. Takže vidíte, že tady to sice tady ukazuje 18 km na 640 stupňů a tady to ukazuje 21 km, ale samozřejmě tam může být plus minus nějaký i probrždění. Takže tady by sice ty pneumatiky, říkám, mohly vydržet trošku víc, ale tady stačí jednou probrzdit nebo dvakrát probrzdit a už se to na tom prostě může podepsat. Jo. Takže tady bych řekl, že až tak ten rozdíl prostě není znatelný. K mému překvapení, myslel jsem si, že prostě ten menší úhel rotace ty pneumatiky bude degradovat mnohem víc, že jsem tady čekal třeba, že tady bude rozdíl klidně 4-5 kol na spotřebě pneumatik. No ale vidíte, že je prakticky totožný, jo, to je minimální odchylka. No a e, překvapení, rozhodně překvapení pro mě, takže. To je stav vůči, tedy co se týče toho, co se týče pneumatik, no. Tak jo, takže snad jsem řekl teda všechno to nejdůležitější a nejzásadnější, co jsem chtěl. Doufám, že se vám nějakým způsobem tedy tohleto video porovnání úhlu rotace vůči hře jednak jedné a snížení úhlu rotace líbilo. Udělejte si obrázek o tom sami, dejte mi případně vidět vaše postřehy, pokud jste to nějakým způsobem zkoušeli a pokud třeba jezdíte na nějaký jináčí úhel rotace, než je jednak jedné vůči hře a vůči reálu. A já se budu těšit třeba u nějakého dalšího experimentu, zase někdy příště. Mějte se krásně a zase brzy na viděnou. Ahoj.